Piráti se rozloučili se základní částí Tip Sport Extraligy před vlastními fanoušky, když v Rocknet aréně hostili omlazenou sestavu Olomouce, která už měla jistý postup přímo do čtvrtfinále Generali Playoff. Jenže právě Hanáci otevřeli střelecký účet večera poté, co Kolouch našel před brankou Jana Káňu a ten se nemýlil. Vyrovnání obstaral po přestávce přesnou ranou z levého kruhu Bohumil Young, jemuž přihrál z pravého rohu Fleming. Po polovině zápasu zužitkoval dvě přihrávky Kluhůvka jeho nový parťák Vladimír Růžička. Nejproduktivnější pirát sezóny se nejprve prosadil střelou zblízka po nahrávce z rohu, aby za 100 vteřin předvedl povedený backendový blafák, jímž si položil Konráda a zvýšil na 3-1 pro chruntovské barvy. Ještě do přestávky však snížil tečí Hlaváčova nahození Michal Matyaško. Další góly padaly až v závěrečné desetiminutovce zápasu, v níž Ronald Knott využil dvě přesilové hry a ukončil čekání na přesný zásah, které trvalo více než 3 měsíce. Poprvé od 23. listopadu rozvlnil síť ranou z prostoru mezi vrcholem levého kruhu a modrou čarou, za 4 minuty a 14 vteřin to samé zopakoval na druhé straně útočného pásma. Zhruba 3,5 minuty před koncem stanovil definitivní podobu výsledku Miroslav Holec, k němuž doputoval puk mezi kruhy krátce po buli a olomoucký útočník ho s cinknutím tyčky poslal do sítě. Piráti tak zastavili sérii 4 porážek, po 4 duelech dali více než 1 gól v utkání a díky vítězství 5-3 se přiblížili karlovarské energii na rozdíl 3 bodů.